naprostá otevřenost vlastně vůči jakýmkoliv tématu, obsahu, formálnímu zpracování. A to je ale věc, se kterou musí přicházet i studenti samotní. My nedáváme žádné úkoly, protože se domníváme, že vlastně ani v následné praxi to tak nefunguje, že umělce nikdo neúkoluje, že ta jeho práce musí vyjít z nějakého vlastního přemýšlení a vlastního zájmu o zvolenou věc. Samozřejmě ty studentské věci konzultujeme na pravidelných ateliérových schůzkách od stádia zrodu do nějaké finální podoby a snažíme se v nějakém společném dialogu ty věci rozebírat, přemýšlet o nich a nějakým způsobem třeba posouvat k nějakému jako zdárnějšímu výsledku. Četba textů teoretických, nejen o umění, ale i třeba o médiích, o nějakém stavu společnosti třeba a diskuze vlastně nad těmihle tématy, aby jsme všichni vlastně dokázali svou vlastní práci umístit do nějakého jako současného kontextu, jak v rámci vizuální kultury, tak v rámci nějak obecného společenského milie. Navštěvování výstav a diskuze a besedy vlastně s lidmi, kteří vedou galerie, jsou kurátory, jsou majiteli, vlastníky těch galerií, jsou nějakým způsobem činní vlastně v tom provozu výtvarného umění a snažíme se každý rok alespoň jednou tak odjet někam do zahraničí, nejenom vidět výstavy, ale vždy někoho potkat, někoho z místní scény, který by vlastně mohl nám vnést nějaký jako jiný než tady náš jako lokální pohled vlastně na práci umělce. Snažíme se být vlastně k dispozici samozřejmě i v rámci jako formálních řešení. Když neumíme sami pomoct, tak dohledat někoho, kdo těm studentům dokáže vlastně v rámci jejich projektu tu věc zrealizovat. My v žádném případě nevymýšlíme to umění za ty studenty, ale snažíme se vlastně poskytnout veškerý servis pro to, aby ti studenti dokázali vlastní práci udělat ji dobře, případně příště ji udělat ještě o něco lépe. A to vnímám vlastně jako takový hlavní jako důvod vůbec jako našeho pobytu tady v tomhle ateliéru. To umění není jako komodita, že tady nejsou od toho, aby vystudovali školu a šli prodávat do galerii, ale že to je prostě určitá cesta nějakého osobního rozvoje, prostě něco, co člověka posune dál, prostě bez toho, aby to nějakým způsobem monetizoval prostě. Já k tomu bych si dovolil citovat, který říkal, že je rozdíl mezi vzděláním a tréninkem. A my se snažíme o to, abychom se tady všichni vzájemně vzdělávali, nikoli se trénovali k nějakým výkonům. Myslím si, že si vlastně dnes už s tím úplně nevystačíme. A pomocí i třeba čtení nějakých textů a pak besed, jako debat v ateliéru, tak se snažíme zpřesňovat ten termín nebo aktualizovat, co to znamená dnes, když se řekne nové médium, co to přesně je a co si pod tím představit. Protože samozřejmě je vlastně přirozené se pohybovat mezi různými médii a současně se často děje vlastně, že se vtahují do hry třeba znova zpětně média, která byla už odsouzená k zániku, ale znova se vlastně třeba analogové stroje, tak se znova používají v umělecké praxi. A tohle se snažíme vlastně nějakým způsobem neustále jako ohledávat a mapovat, co toto nové médium dnes je, co to znamená. Reaguje na nějaký kontext, ve kterém právě žijeme a současně používá jako nástroje vlastně pro vznik toho umění nějakou současnou technologii nebo věci, které jsme schopni vlastně používat i v jiných než uměleckých kontextech. Vlastně ten autorský výstup studentů nových médií jedna nemusí prostě zpravidla být video nebo nějaký digitální soubor nebo interaktivní instalace, ale často vlastně v průběhu dávání dohromady té věci, vymýšlení,
potom si to společně ukazujeme, tak vlastně často v průběhu použijou tu technologii. Přístupy jsou různý a my se v žádném případě nebráníme vlastně jakýmukoliv médiu. Naše největší kompetence je samozřejmě v rámci umění, který nějakým způsobem nakládá s pohyblivým obrazem, strojem, počítačem a nějakým třeba instalačním řešením. V čem se liší práce našich studentů od studentů z jiných ateliérů, tak je ten důraz vlastně na pohyblivý obraz a nějakou jako současnější technologii. V podstatě podle toho si taky ty studenty vybíráme. Taky. A taky na základě pracovitosti. Hlavně by to měla být nějaká potřeba dělat věci, potřeba dělat další a další umění a nějaká vnitřní tenze, zdokonalovat se v tom. Protože myslím si, že to je přesně ta věc, která se potom ve studentech ukáže jako motor, který je dožene prostě k výborným výsledkům. Ano, pracovitost, píle, nějaký jako napětí v sobě, touhu sdělovat a o něčem mluvit skrz věci, které dělám. A nějaký alespoň základní přehled vlastně o tom oboru jako takovým. To jsou takový základní předpoklady pro to, abychom tady mohli společně pracovat. Po ukončení studia, tak vlastně sám v sobě by ta absolventka nebo absolvent měl vybudovat vlastně nějakou osobnost, která je kritická vůči vlastní práci, vůči okolí, vůči společnosti, dokáže o ní přemýšlet, pracovat s ní a dokáže produkovat takové výstupy vlastní práce, které zcela jako bez otazníků obstojí v rámci vizuální kultury a světa umění. To, jestli se tím vlastně uživí nebo ne, je otázka. Já si myslím, že málo kdo se samozřejmě živí uměním, a zvlášť vlastně v tom typu umění, který děláme my. Ale je možný se živit kontextem umění, nebo že to, co vlastně to vzdělání přinese, tak je nějaký širší rozhled. Ty absolventi by neměli být vlastně tak jako vytrénováni v jednom úzkém segmentu nějakých dovedností, ale vlastně být schopný právě toho kritického přemýšlení a v tu chvíli se můžou zapojit vlastně kdekoliv, čímkoliv. A druhá věc je, že samozřejmě obvykle ty jako praktické dovednosti, které mají studenti našeho ateliéru a absolventi našeho ateliéru, tak umožňují nějaké uplatnění na trhu práce, typu umějí všichni pracovat v grafických programech, stříhat video, takovéhle věci, které je možné se jima živit. Tak teď jsme vlastně ve zvukovém studiu, který patří ke studiu nových médií 1, ale je k dispozici všem studentům z akademie, často i externistům. Studenti ho využívají převážně k tomu, aby si tady třeba nahráli profesionální nahrávku voiceoveru k jejich videu, případně nějaký další zvukový projekt. Často tady vlastně třeba i pracují na svých hudebních výstupech. Balí si cígo, fotí se na Instagram. Vaří si kafe, dává to na Instagram. Na ploše bordel, zvohybanej kabel. Za pop filtrem, ale dává na prdel. No a ty prachy, co to hodí, stejně stojí za ten oprus. Stejně na každou linku házím kompresor a chorus. Lowrider, záruka kvality, žádnej faker. Na hystru kopou, kiki, spokit, operate.